Ahoj, vítejte opět na kanále MakePro v Prusa Slicer Academy. Máme za sebou první 2 díly, kde jsme si řekli úplné základy sliceru. Díly to byly hodně obsáhlé a dlouhé. Prohlídli jsme si režim pro začátečníky, pak jsme si ukázali, co navíc nám přináší normální režim a řekli jsme si, co všechno můžeme měnit v oknu editace objektů. Od tohoto dílu už se budeme snažit zaměřit na konkrétní věci, díly se budeme snažit dělat trošku kratší a vy si budete tak moc vždycky najít ten daný díl, který vás zrovna zajímá, ta daná funkce, která vás zajímá. A budeme se snažit také dávat nějaké tipy a triky, protože 3D tisk využíváme dnes a denně a už máme hodně věcí odzkoušených, takže nebude to jenom strohé vysvětlování, jak funguje software, ale občas uvidíte i nějaké záběry z tisku, ukážeme si, jak daná věc funguje v praxi a tak podobně. V dnešním dílu si ukážeme, jaké jsou možnosti ohledně vložení pauzy do tisku, změny barvy tisku a případně, jak se pracuje s jednotlivými objekty, jak můžeme pro dané objekty měnit nastavení a tak dále. Nebudeme se zdržovat a pojďme se na to vrhnout. Máme otevřený Prusa Slicer a pojďme si tam přidat model. Dáme si tam nyní MagSafe, to je takový náš držák na iPhony. Jedná se o to, že do MagSafeu potřebujeme zatisknout magnety a právě proto, aby jsme mohli do toho daného modelu, do toho výtisku vložit ty magnety, tak si musíme přidat speciální pauzu a vlastně ta tiskárna při tom tisku nám v té určité vrstvě zastaví, my budeme moct vložit magnety a ty magnety budou na konci vlastně vtištěné vevnitř v tom objektu a potom ten holder používáme na to, že ho máme vložený, umístěný v autě v větráku a drží nám telefon. Když máme ten model vložený, tak první, co musíme udělat, je, aby model si nasliceovat. Nejdřív si tisk trošku nastavíme. Dáme si tam 0,2 mm vrstvy a dáme si structure, to je trošku pomalejší, ale budeme mít lepší soudržnost vrstev a vyšší kvalitu. A změníme si filament. Dáme si tam ColorFab PLA, PHA a to proto, že tento díl jsme dřív vytiskli z 5G a 5G nebylo dostatečně teplotně odolné ve vozidle, takže v létě se stalo, že se nám ten model zkroutil. Zvolíme si tiskárnu, tentokrát ne Prusa Core One, ale dáme si tam MK4S, aby jsme vám mohli krásně natočit, jak se to tiskne. Dáme si sliceovat a nyní, když jsme si model naslicovali, tak můžeme vložit pauzu. Vlastně my, jak máme tady ten posuník, kterým si prohlížíme ty vrstvy, tak si můžeme takhle podívat a vidíte, že ten model má v sobě takhle díry na magnety. My jsme udělali model takový, že je tam jedna vrstva a od 0,2 mm máme druhou vrstvu, kde budou magnety, tak aby ten magnet byl co nejblíž tomu iPhoneu a pořádně to drželo. No a nezbývá nám nic jiného, než si dojet do vrstvy, kde si chceme vložit tu pauzu. Vlastně ta tiskárna nám ten model tiskne takhle hezky po vrstvách a my když jedeme, tak logicky, nežli se nám to uzavře ty díry, tak tam potřebujeme vložit ty magnety. No a tady je důležité si zapamatovat jednu věc a to, že když sem něco vkládáme, tak vždycky ta vrstva, kterou máme zobrazenou, tak před tou danou vrstvou se to vkládá. Takže pokud to chceme vložit před tuto vrstvu, tak ji musíme mít vybranou. Nyní si zde klikneme pravým tlačítkem na to plus a vidíme, že zde máme nějaké možnosti. Máme zde přidat změnu barvy, přidat pozastavení a přidat vlastní G-code. Do přidat vlastní G-code bychom si mohli přidávat modifikace, až budeme trošku zkušenější, tak různé G-codové instrukce, ale to my si nebudeme nyní vysvětlovat. Nyní nás zajímá přidat pozastavení. Zde, jak už vidíte z minulého tisku, tak máme vlož magnety. My si necháme vlož magnety a tato zpráva se nám ukáže na displeji tiskárny ve chvíli, kdy ta tiskárna tu pauzu uskuteční. Takže si dáme OK. Nyní, jak zde vidíme, tak nám zde přibylo to škrtací tlačítko. Když vyjedeme na jiné místo, tak vidíme, že tam je symbol pauzy, pozastavení tisku. Když se na to klikneme levým tlačítkem, tak se do té dané vrstvy dostaneme. Když na to klikneme s CTRL a levým tlačítkem, nebo Ctrl a levé tlačítko, tak se nám objeví dialogové okno, upravit zprávu při pozastavení tisku anebo odebrat pozastavení tisku. My můžeme upravit, tady bychom si mohli upravit název, anebo můžeme odstranit. Pokud klikneme levým tlačítkem, tak to rovnou odstraníme. Nyní se tam zase vrátíme zpátky, takže si klikneme pravým tlačítkem přidat pozastavení, dáme si vlož magnety, dáme OK a máme to tam zpět. Aby se nám teďko tato změna aplikovala, musíme dát znova sliceovat.
Tak, slicer nám to znova naslicoval a teďko bychom mohli odeslat do tisku. Nyní dáme tedy odeslat do služby Connect, dáme si MK4, vybrat tiskárnu a dáme potvrdit. Super, máme odesláno. Tisk se teďko zahájí a ve chvíli, kdy bude tiskárna před touto vrstvou, tak nám pípne, objeví se nám hláška vlož magnety a zastaví se. Hlava nám uhne a my můžeme vložit, jak vidíte, magnety. Magnety tam teď navkládáme a poté si zvolíme na tiskárně pokračovat. No a tiskárna nám další vrstvu začne tisknout přesto a hezky nám tam ty magnety zatiskne. Magnety tam budou zatištěné a bude nám to fungovat jako krásný držák na telefon. U tohoto chci upozornit na důležitou věc, a to tu, že pokud takhle něco zatiskáváme, ať už je to magnet nebo třeba matice, tak musíme dát pozor na to, aby nám tiskárna do toho nenarazila, musíme si dát opravdu pozor na to, aby ten daný objekt nevyčníval nahoru na ten výtisk, na tu vrstvu, která je tam jako poslední. Můžeme si ukázat ještě druhý příklad, když si smažeme ten holder, tak si zde přidáme zase náš již známý držák volantu, dáme si open, teď si to otočíme zase na tuhle stranu a když si dáme sliceovat, tak vidíme, že my v tomto držáku jsme si připravili otvory na matice, vidíte to? Máme zde několik otvorů na matici a to proto, aby jsme mohli krásně k tomu držáku toho volantu ten volant přidělat a nemuseli jsme mít matice z druhé strany, měli krásně schované. Takže zase si dojedeme takhle do této vrstvy a tohle je první vrstva, která nám nad tou maticí tiskne. Takže do této vrstvy zase klikneme pravým tlačítkem, dáme přidat pozastavení, teďko si dáme vlož matice, dáme OK, sliceovat a opět bychom měli krásně pozastavení, vložili bychom si matice a mohli bychom tisknout dál. Tady je nutné upozornit, že pokud, teď to smažeme, pokud na tu danou vrstvu klikneme tlačítkem levým, tak se nám tam automaticky přidá ta změna té barvy. Jo? Takže je nutné klikat pravým, aby jsme si otevřeli dialogové okno. Když si klikneme tím levým tlačítkem, tak se nám tam přidá změna barvy. Funguje to dost podobně, jako funguje ta pauza na to vložení té matice nebo magnetu nebo jiného předmětu, akorát s tím rozdílem, že tiskárna se zastaví a zahájí proces výměny barvy. Když nemáme MMU 3, teďko se naše tutoriály budou zabývat pouze tiskárnou bez MMU 3 nebo MMU 2, tak se nám tiskárna zastaví, pípne nám a bude čekat na spolupráci s námi. To znamená, že zajede zase na místo bokem, zahájí vysouvání filamentu, my musíme přijít, filament dovyndat a vyměnit ho za jiný. Vložíme filament zpátky, tiskárna se nám zase rozjede a bude od té dané vrstvy tisknout jinou barvu. Pokud bychom chtěli v tom náhledu, protože samozřejmě si můžeme ten náhled mít trošičku pro představu jiný, tak když si klikneme zase pravým, tak můžeme upravit barvu a můžeme si změnit, že se nám to změní na červenou. Jo? Takže vlastně teďko budeme mít červenou a ta oranžová je ta původní, kterou jsme si zvolili na začátku. Ještě takový jeden tip, který zde chci zmínit, zavřeme si toto, je, pokud budeme někdy do budoucna si sami modelovat cokoliv a tak je nutné ten prostor na ty dané věci mít s dostatečným odstupem. Takže my většinou děláme to, že když ta matice je třeba 3 mm vysoká, tak si ten prostor pro tu matici uděláme 3,2 mm. Jo? Aby jsme tam měli 0,2 mm prostor a měli jsme 100% jistotu, že když tam tu matici zamáčkneme, že nám nebude překážet při tom tisku. To bychom měli vše k možnostem vkládání pauzy a změny barvy a nyní si pojďme říct trošičku o tom, jakým způsobem se pracuje, když máme v modelu více objektů. Vložíme si sem zase nějaký ukázkový model, dáme si tam například tady Manfrotto destičku, dáme si otevřít. Ještě bych chtěl upozornit, že veškeré ty modely, které si tady ukazujeme, primárně jsou to naše modely, které jsou nalezení na naší stránce Printables, které odkaz na tuto stránku máte dole v popisu. Takže kdyby vás jakýkoliv z těchto modelů zajímal, tak si dole klikněte na proklik a můžete si ho stáhnout. Všechny jsou volně ke stažení, můžete remixovat a využívat, takže není problém. My jsme si otevřeli ten Manfrotto, který se nám skládá právě z vícero dílů. A teď máme možnost si zvolit, zdali se nám ten daný objekt vloží jako jedna skupina s více
částmi, anebo ne. Když si klikneme na tlačítko ano, tak vidíme, že zde máme ten Manfrotto a je to seskupené do jedné skupiny. Tady máme destičku a pak zde máme ty dva pásky, které nám tvoří vlastně tu měkčenou část. Takhle je to vlastně navržené. Když bychom si to smazali, vložili to znovu a dáme si open, dáme si ne, že to nechceme jako jednu skupinu z vícero objektů, tak vidíte, že ty podložky se nám rozdělily, nedrží to, vlastně ty pásky dva jsou v tom modelu jako takovém umístěné nahoře. Ale ve chvíli, kdy to rozdělíme na skupiny, tak se veškeré ty díly dostanou dolů na podložku a figurují tam jako samostatné objekty. Takže teď, když si dáme sliceovat, budeme to klasicky mít. No ale my s tím chceme pracovat jako s společným objektem. Takže si opět smažeme a ukážeme si, jak se s tím dá pracovat, když je to jako společný objekt. Dáme si ano a teď si ukážeme něco v tomto meníčku. My stále, když jsme tam vložili takto, tak si na to můžeme kliknout a můžeme si zde dát rozdělit a na objekty. Vidíte? A jsme zase zpátky tam, kde jsme byli předtím, jako kdyby jsme tam rovnou vložili rozdělené na objekty. Vrátíme se zpět a ukážeme si další možnosti. Nyní, když budeme dělat jakékoliv změny, tak se nám to bude krásně dělat společně. Jo? Takže když si tady dáme upravit, dáme si převod z metru a tak dále, to všechno se bude dělat pro celý ten model. Tady si můžeme třeba změnit vrstvu, perimetry a tak dále. Ve chvíli, kdybychom chtěli měnit ty dané objekty samostatně, tak bychom museli kliknout až u nich, ale zde už nemáme tolik možností. Jo? Tady, jak vidíte, zde máme výplň, podpěry, vrstvy, tady už těch možností není tolik. Jo? K čemu se toto dá využít je to, že pokud to máme takto v jedné skupině, tak nám tam krásně budou držet v daném místě ty pásky a my si můžeme nyní udělat třeba multimateriální tisk. To znamená, že když si třeba například toto přepneme na Prusa XL, jenom abych vám ukázal příklad toho, jak se to dá využít třeba na XL-ku, tak si můžeme dát, že tady ta destička bude z PLAčka, to necháme, a pak ty dva pásky, zde si dáme TPU, nějaké třeba Ninja Tech, například. A u těchto dvou si zvolíme, že chceme ten druhý extruder. Ano. Teď, když si dáme sliceovat, tak uvidíme, že tam máme ty změny. Jo? Mění se nám ten nástroj a jedno je tištěné z toho TPUčka a ta destička je z toho. Říkáte si, proč to musí být takhle v té skupině? Kdybychom to v té skupině neměli, když bychom si to z ní odebrali, tak nikdy nedocílíme toho, že by ty objekty byly tady nahoře v té destičce, protože v tu chvíli se začnou chovat samostatně. Tady si dáme rozdělit na objekty a vidíte, že už nejsem schopen to tam vložit. Jo? Samozřejmě to je potom výhoda toho, že když si stáhneme třeba nějaký model, tak si můžeme tu danou věc vytisknout na víckrát. Takže když už si stáhneme hotový model od někoho, nemáme možnost měnit ten filament, tak si můžeme třeba vytisknout tu destičku samostatně, to si dáme sliceovat, vytiskneme si destičku a poté si zvlášť vytiskneme ty dva pásky, které si vytiskneme z TPUčka a můžeme si je potom vlepit do té destičky a budeme to mít jako jeden objekt. Jo? Takže to je vlastně základní důvod toho, i proč pracovat buď takto zvlášť, anebo ve skupině. Problém je, že pokud teďko dám sloučit, tak už se mi nevrátí tyto objekty zpět. Ano, mohl bych například si vybrat si levý pásek, pohnout si s ním zpátky do té destičky, ale to nikomu asi nedoporučuji. A vlastně potom by se s tím dalo takto pracovat. Ale už nikdy se nevrátím do té původní pozice, jako když jsem tam ten objekt vložil. Jo, takže na to prosím myslete. Ve chvíli, kdy jednou dáte rozdělit na objekty, tak už nikdy v životě se nevrátíte do toho původního stavu. Už jenom tím způsobem, že si ten model načtete znovu. My si tady dnešní díl končíme a v příštím díle si řekneme něco více tady k možnostem editace těch jednotlivých dílů, aby jsme mohli každou tu část toho objektu vytisknout trošku jinakým způsobem. Já vám moc krát děkuji za pozornost a pokud se vám opět dnešní díl líbil, prosím olajkujte ho, pokud vám nebylo cokoliv jasné, tak se zeptejte dole v komentářích a budeme se na vás těšit u dalšího dílu.